Čau lidi, já jsem Atom a vítám vás u druhého dílu ze série Hill Climb Racing a pořád jsem docela na mizině, i když mi docela peněz přibylo a jdeme hrát. Pořád mi to moc ve Seasons nejde, ale uvidíme, jak mi to půjde teď. Já jsem dobrý, to mám. Jdem. Ne. Rebel. To mi fakt nefunguje. Nefunguje. To mi fakt nejde, ale to si něco vylepším. A třeba mám vylepšený motor. Ještě nějaký. Já se vylepším všechno. Tak jo. Ty ikonky vpravo dole si nevšímejte a taky si nevšímejte ty ikonky nalevo, to jsou jenom takový nahrávací věci. Třeba tady to vidíte, počkat, z toho nemáte všímat, řekl bych. No to jedno, teď, tak, skočíme, jedem. Tak. Jo, promiňte, já jsem teď chvilku nekomentoval. A odpinkneme ho, nebo odkutálíme. Ne. Ve vodě se jede nejhůř, ne, ten míč ne. Dobrý smysl. No, prosím. Dobrý, nic mi není. Ne. Nevím, tady jsem vždycky spát, jak vidíte, tak tam bylo new record, protože jsem tam vždycky. Tak padám vždycky skoro u toho. Tenhle díl možná bude takovej kratší, protože nemám moc času, ale uvidím. Pořád to natáčím ve stejný den. A protože je to taková změna na tomhle kanále, takže ne. že tentokrát už hraju hry, ale no, prostě to tak je. Kdybyste měli nějaký jiný nápady na věci, které by se tady jsme mohli vytvářet a mohlo by to vylepšit moji a naší tvorbu na tomhle kanále, nebo spíš mojí, tak by jsem byl rád. Mohli byste to napsat do komentářů. Takhle. Ale mě zajímalo, proč každý díl těchto her mluvím jenom o komentářích. To je jedno, teď to nebudu řešit. No nic. Potom mě taky a jiného kámoše napadla věc třeba na parodii na Otevřeného pomeranče, nebo na Pata a Mata, na takovýhle ty seriály, nebo nevím, jestli se Otevřený pomeranč dá zařadit mezi seriály, ale takhle, víte, co myslím. Dáme start a jedem. Potom, jestli máte ještě nápad na nějakou hru nebo na Android, tak mi řekněte. A takhle, neřekněte, napište do komentářů. A zase nějaký ten komentář. Wow, to jsem teď docela dost rychle vyjel. Málo benzínu, dobrý. No, já si asi možná stáhnu ten Hill Climb Racing den, tak to uvidím.
To je taky na mě. Tam byla, wow, vyletěla docela vysoko nemíč. Ona už je docela pozdě. Něco okolo. Jo, ne. Půl 11. Ne, kruce. Ne, tak nic. Tak si počkáme. Tak jo, já to asi už za chvilku utnu. Ještě asi 1, 2 jízdy a utnu to. Těšte se na další díl. A tak. Jo, ještě udělám sérii, ještě začnu sérii ze hry, teď nevím, jak se jmenuje. To vám potom na začátku té série řeknu. Nebo myslím, jestli to bude. Tak jo, já už bych to utnul. Ještě spadnu takhle na hlavu. Ne, no tak. Teď jsem to řekl. No tak jo. Tak já se s váma loučím a čau. Možná to bude ta nová série ještě. Tak jo. Čau, loučím se s váma. Ahoj.